Rada. Bylo mi asi 8 let. Malý kluk, co vždy vzhlížel k svému přísnému otci s obdivem a ještě s větším, když milovaný táta něco dělal. Otec byl stará škola. Měl přirozenou autoritu, nikdy nepoužil fyzický trest a přesto budil takový respekt, že odmlouvání nebo nějaká rebelie nejenže nepřipadaly v úvahu, ale ani mě nenapadly. Přestaň tady jen tak postávat a podrž to. Jestli chceš mít ruce v kapsách, běž k hasičům. Nevím, jestli zrovna tohle bylo tím prvotním impulzem, ale věřím v sílu slova a byl jsem zvyklý otce poslouchat, takže možná ano. O 15 let později jsem vyplňoval žádost o přijetí do služebního poměru k hasičskému záchrannému sboru. Jsem člověk, který nenechává všechno na náhodě, a tak jsem žádost poslal na 2 různá místa. Bylo mi jedno, kde mě přijmou, klidně budu i dojíždět. Touha stát se hasičem byla obrovská. V té době jsem pracoval u policie a věřte nebo ne, chtěl jsem změnu. Hasičům trvalo přes rok, než si všimli mé žádosti a pozvali mě na fyzické testy. Bohužel, dopis, kterým mě zvali, se ke mně dostal pozdě a já měl přijít na testy hned následující den po jeho otevření. Fyzicky jsem na tom nebyl nejhůř. Problém byl v tom, že jsem celý předchozí den strávil v tělocvičně a totálně jsem si odpálil lýtka a záda. Na testech jsem byl za exota. Běh, který byl součástí testů, jsem absolvoval kvůli bolesti zad celý v hlubokém předklonu. Čas docela dobrý, ale už po prvním kole na mě koukali dost podezíravě. Kliky a lehy sedy jsem zvládl dobře, protože záda nějakou záhadou při tom podivném běhu povolila. Během pár dnů přišla zamítavá odpověď. Při vzpomínce na můj předkloněný běh jsem to chápal, ale zároveň mi to bylo líto. Ne však dlouho. Hned další den jsem měl v rukou dopis z 2. územního odboru. Hasičský záchranný sbor mě přijímá. Měl jsem neskutečnou radost. V tu dobu už na tom táta nebyl zdravotně nejlíp. Přijetí k hasičům na tuhle stanici znamenalo, že mu budu blíž, což pro mě bylo jednoznačně super. Naléhání okolí, ať to zvážím, podtržené obavami nejbližších, že jistě uhořím, nepomohlo. Neváhal jsem ani vteřinu a rozhodl se poslechnout dávnou tátovu radu. Jdu k hasičům.